Side in the Woods. Znamená to? Ale to myslím, že každý je to. Jdeme se zkousnout. Jdeme ještě jednou. Tymní, ale to nejadí. To nic nejadí, tak ještě jenom se schouzám. Už je to tam. Flashlight, ok. Já si nic nejistím. Tak jo. To bude. Jsem to myslím, že je úkup, ty? Už jo, jo. Thank you.
Já to jdeme to ale. Tomorrow is so-